Tajné životy. Někdy někteří z nás žijeme tajné životy a nechceme, aby o nich jiní lidé věděli. Schováváme se za úsměvy a zdvořilou konverzací a pod tou maskou děláme nejrůznější špatnosti, které nás časem začnou žrát. Pokud chceme žít v milosti, tak musíme všechno přiznat, protože pravda nám dá svobodu. A to je právě téma, které souvisí se závislostmi. Mnozí si vybaví pod drogově závislými lidské kuriozity, u nichž za to může vlastní hloupost a nuda, a vnímají je jako nebezpečné parazity společnosti. Bylo by příliš jednoduché je takto všechny odsoudit. Když jsem tyto lidi vzdělával, tak mě velmi překvapilo, kolik je mezi nimi intelektuálů, absolventi vysokoškolských technických oborů, bývalí manažeři, studenti medicíny a jiní. Jednoduše neunesli svůj život a nikdo jim nepodal pomocnou ruku. Problémy, ať už byly ve studiu, v rodině, práci, ve vztazích, tak nechtěli s nikým řešit a okolnosti je dovedly k závislosti. Většina lidí právě ty okolnosti dokáže pochopit, až když se stane podobná situace v jejich okolí. A to nemusíme chodit kolem horké kaše. V ohrožení může být kdokoliv z nás, pokud se nepostaví problému čelem. Nešťastná náhoda v našem životě může způsobit mnohé, a to nemluvím pouze o drogách, ale například i o anorexii, sekta, gamblerství či špatné životosprávě, která může vyústit i ve ztrátu života. Z mého úhlu nejnáročnější je u lidí trpících závislostmi resocializace. Bojí se, že je budou lidé paušalizovat a stigmatizovat jejich minulostí. Právě církevní půda je ideální prostředí k tomu se o těchto problémech bavit a nastavit pro tyto lidi tvář úsměvu a porozumění. Je naprosto přirozené hřešit. A když to řeknu velmi hanlivě, snad nikoho nepohorším, tak je jedno, jestli hřešíme v srdcích nebo na zadním sedadle našeho auta. Každý má právo chybovat, ale největší umění je přiznání a snaha se napravit. Právě Ježíš byl největším přítelem hříšných a zastával se lidí, kteří jsou na okraji společnosti. Proto mějme v sobě zakódovanou smířenou různost a nacházejme porozumění u lidí, kteří prochází nepříznivou životní situací. Zbytečně nekritizujme, zvlášť když víme, že sami můžeme mít podobný problém. Mnozí křesťané zaměňují Ježíše Krista za bobliga a Bibli za kladivo na čarodějnice a mají stálou potřebu poučovat a dávat si v životě řád. Nejsme ale tramvaj. Nový zákon není o řádech, ale o lásce a vzájemném porozumění. Je jednoduché kritizovat, ale znát souvislosti mnohem těžší. O lidském životě mnohdy rozhodují vteřiny a minuty, ale i přítomnost lidí, kteří řeknou, žij dál, tohle není tvůj poslední den. A právě křesťané, zvlášť mladí, by toho měli být příkladem. Nejsem farář ani duchovní, ani člen této církve a neznám zdejší liturgii. Nicméně dovolte mi prosím modlitbu z kancionálu Františka Salaského. Ty, Pane, říkáš, kdo věří ve mne, tomu narostou křídla jako orlovi. Dej mému srdci sílu, abych život přijal tak, jak jej ty řídíš. Ne mrzoucky, ne lítostivě se skleslou náladou, ne jako odcházející, ale jako vděčný a připravený ke všemu, k čemu mě ty ještě povoláš. A k tomu mi dej všechnu sílu srdce. Amen.